Je to nezámoní hůň. Já nevím, to bylo zna. Kam nám bylo? Tyba, já to nechci vidět. To jo, tyba. Dobrý se. To je kokot. Na mě. To v hlavě, jo. Kakě. Držím. Jenom tam písní, jestli tam něco není. Není tam nic. Asi Něžko. Tam není, Jasný. Co? No, dělej. Jo. Dobře. Hej, drsná fotka. A půjde mě prdláče. Právě nevím, co hodím. Dělej, ne, za to je spadnou ty rampouchy ze zhora. Malý. Malý. Dělej, ne. Hej, dělej. To bylo shit. Vůbec nevím, že jste celý husal, ty vole. Chlupat jim na auto skákat, vole. Jackass pičiva. To je soukromý pozemek, kokote. Taky bych řekl, jako. My jsme taková, to nevadí. Hej, čo to je rampou? Ne. Špatný error. No, to si... Hej, tam jen ten. Tak to si... Jako to položilo. Takový kald obyvatel, ty vole. Sekra hadr. Ty je drsný. Ne, vůbec, Michale, to tam neházej. Ani hovno, tam je to okno. Jak jsou chlupatý hlavně. Fakt, vole. Hej, tady to nemá sídlo. No právě.